Zdravím všichni, tak to máme konečně dlouho očekávané vyhlášení soutěže. Já chci ještě jednou moc poděkovat těm, co do soutěže něco přispěli, ale i vám, protože se vás zúčastnilo fakt hodně. Jen mě mrzí, že ne všichni splnili podmínky soutěže a bohužel ze soutěže byli vyloučeni. Já nebudu nic určitě prodlužovat a rovnou se do toho pustíme. Já jsem si nechtěla papírky a jdeme na to. První cena byla poukaz na focení od Sary Doloželové a Nepsary a Chipsy. A výhercem se stává. Ko? Fatah. Gratuluji. Druhá cena byla pocová dečka od Anet a Arti. A výhercem se stává Ekvizu. Gratuluji. Třetí bylo ručně malované tričko nebo pytlík od Peti Knapkové. A výhercem se stává Orf Idra Lucifer. Nevím, jestli to čtu správně. Čtvrtý byly podkolenky od Holky v sedlech. A výhercem se stává ta, kterou poznáte. Gratuluji. Pátý byly gumičky, kopiťák a vodítko od Horse Steam. Výhercem se stává Teres a Ufonek oficiál. Gratuluji. Šestka kresba vašeho koně od Kristy Vidákové. Věrce je I am Petra Hotáková. Gratuluji. Sedmička bylo překvapení od A. Smart. Věrce zůstává Taras and Verus. Osmička byla sketch od Horse Driving. Výhercem se stává Lucie Placenhaurová. Devítka taky sketch od Clara Sketches. Výhercem se stává Alex Saška. A desátá cena byl balíček ode mě plus den strávený se mnou a s Fejťulkou. A výhercem se stává Bára Stankov, omlouvám se. Tak, všem výhercům gratuluji. Já doufám, že se vám soutěž líbila, určitě to nebyla poslední a mějte se krásně. Ahoj!